Novody, Okej. vole, jak na ně uvalí sankce. Aha, to jo, no, to bude mazec. Však Ukrajina Tak už je vole, má. rohlík. No, tak rohlík bude, vole, stát 6 korun, vole. A jsme v prdeli! Nehehe! Nehehe! A vydělávejte si na to, jak chcete, Češi, vole. Takže se pak ta revoluce mohla stát i tady, jo. Tak máme Co je tam kokot. ta čuba? O, rychlý. Kej, to je ten to spamování toho X-ka. No, jo no. Tak a zkus ten vpravo. Na druhý slot, jo? No, ten vpravo. Tak. Hej, tak už to vidím. Dej tam bury. I. Y. Aha, ne, měkký vlastně. Buri Franko. Legenda Buri Franko. Nikdo neví, co to je, ale to je úplně jedno. Buri Franko, dobrý, no, radši dej Dan. Bude vrátit? Jo, fakt, že jo. Se dobře sleduje, jak se to samo hýbe, vole. Legenda Buri Franka, vole, Legend... nikdo tomu nerozumí, vole, jak jsme napsali, vole, ryb, jak si ty napsal, ryb Buri Franek, jo, vole, a já potom napsal, vole, we cry every time, vole, a to man pod to, vole, I miss him so much, vole, já mu říkám, pičo, vole, víš, kde je Buri Franek, a on, ne, kurva, kdo to je, říkám, tak se do toho neser, vole. A komu jsi to tam říkal? To manovi, vole. Jo, jo. No ne, jako dečet, to jsem mu to psal, víš. Co dáme první? Co jdem? Crash Ball po pořadě, vole? Jo, dáme Crash Ball, po pořadě. To je větší fail, vole. Buri! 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 Ty jsi Buri profer a uklidni se, vole. Čočku, vole. Já jsem zas hore, vole. Křeček? Vole, tak... Pojď. Já jedu rychle, ale dívej, jak pumpáčky. To je čupka, vole. Dívej, jak mu přihrála krásně. Halo. Kurčo. Pojď. No a do pítě. Vesměj se ty čupko. Ta kurva. No, to bude, to bude ještě těžké. Chytal, vole, na dvakrát, vole. To bude ještě těžké, vole. No, to jsem viděl teďka, vole. Viděl jsi moje skills? Kurvo. No, to není možné, jsou nahackovaný, vole. To je Diamond 4, vole. Diamond 4, dívej se na můj play. Dík. Oh, sorry. Naštěstí oni si pomáhají taky, vole. Píčo. Já mám pět, vole, to mám dělat. O, oh, dívej, jak to schytal, vole, teďka. Jo, aha. Bacha. No, už jsem to málem měl. Pít. Dobře. Tak teamwork. Ten normálně královská obrana, vole. To vyhraješ sám, vole, pojď. No jasně, jo. Co to je fyzika v té hře jak Max Payneovi, vole. Neměl dobrou fyziku, ale. No, pojď, vygraj. Ještě jeden, dva každému. Easy, to i kdybys nechtěl, vole, pojď. No, vyhrál jsi. Jej! Si ti zbylo pět životů, vole. GG easy. GG easy shit. This shit is easy, bro. Fuck yeah. Teamwork. Teamwork. Fuck yeah. Máme čisté skóre. Už ne. Ne. Dobře, ještě, že to je tak lehké, vole. No, jo. Sorry. Viděl jsi to? Nicht! Nicht! Nein! Nein! Ne! Teamwork! Teamwork! Oh! Fuck! To jsou perdičky, kurva, vole. Fuck yeah. Nesměš se, ty sučina vyjebaná. Nakazená, vyhrá... No? Nevím, že nevyhráváme, vole. Že tam držel ty vole,
Gatí, vole. No tak. A jo, prosím tě. Pojď. Ty se líbí, jak někdy to vole letí úplně extrémně pomalu. Jože, sorry, vole. A někde úplně dořítí, vole. Kurva. Ale zatím vyhráváme, tomu Vocasovi naproti mě musíme dát nějaké góly. Už jsem skoro mrtvý. No, už se vypadnu první, vole. Pojď duel mezi tebou a tím druhým. Wow, what the fuck, vole. Ne! Ne! Dva, ještě jeden, pojď. Ne, nepouštím, yes! Bury Franek! Bez Neobrino EU! Bury Profen zabral, vole. Bury Profen zabral, vole. To je piči. Lisandra, prosím. Iberk. S tím abych taky mohl zahrát, vole. Ty mi říkala, že s Ongim celkem často hraje, vole. Jo? Mhm. To video si viděl, ne? Jak jsme je postovali. Jo jo. Fangirl, no. Teamgirl, teamwork, nein. Ty štětko. Blondiat, ne, blondiata, ale. Ty jo, viděl jsi to? Jak jsem to vybral? Pak teda ne, ale. Ty sučina. Sorry. Tady naštěstí v té hře to nemusíš umět na to, aby si to mohl zahrát, no. Teamwork. Na to piče. Já musím zapnout to RL, tyba, tím se to zrychluje. Pojď. Ty jo, teamwork. Já už mi to jde, už začínám prohrávat míň. Teď jsem první. Oprdele. Wow. Zabiju. On má 7 ještě, bo. Tak už jsem řítý. Teď asi nevyhrajeme, vole. Musel být hodně dobrý. Pojď, Bury! Bury ještě jeden, yes! Ty kokos. Jsi úplně zajebišci. Pojďme teď krabičky, to mě baví, vole. To ten kašel, vole. Tak si dej... Tak počkej, vole, ty to zase potáhneš na krabici, vole, tam jsou na piču. Tam jsou na piču. Já to potáhám, pojď. Kerry. Tadem, polar panic. Tak jo. A potom v druhém warproomu máš krabičky takové, že se tam dá ničit ta podlaha. To je větší fan. Kurva. Ten nejlepší mapa v celé hře, ty vole. Mě baví úplně nejvíc. Bury! Pojď ty blondina. Zeber mu to, ty vole. Dobra, už to mám. Bacha! Tak a teď je natrtkej do toho ven. Tak jeden je venku, ještě tam tu, no. No musíš se ale trefit, bacha. Či. No, teď musíme utíkat před ní. To není spadne a ona... Vdechne. Dej jí to. Ne mě, no jí. Bacha! Asi mrtvý. Já do piče. Pojď sem. Ty vole. Hurá, fuck yeah. GG! Best panic polar ever. Come on, bitch. Komie! Kurvy. Pojď sem, ty svíňa. Ty sučina.
Zajebju! Dobré, pošťuchaj ich von. Pošťuchaj ich. Mačkej dečko, mačkej dečko. Fuck. Piče, to musíš S-ko jakože čtvereček úplně rychle mačkat. Já, někdy se to podaří a někdy ne, no. A já myslím, že jsem ten druhý. A ty jsi vlastně opic, počkej. Ne, já jsem ten tigr. No vlastně ty nejsi vlastně opic, lol, tak. Fuck. Zapíče. Do prdele, teď se musíme modlit, vole. No, super, ty to přežiješ. Zajem, jo! Mačkej, dobré. Ještě ho. Zkus to zebrat. Ne! Bacha. Na kurva. Teď. Na kurva. Na tatkej ho. Bacha. Ne, že by to zebral, vole. Kurva. Teraz gíně. Jaj, pierdolo na čípa. Zajebiště. Zajebiště. Ještě jednou musím vyhrát. Co to znači? 3, 2, 1, go! Fuck. Help me! Do piče. Bacha ty vole! Do piče. Někdo po mně, vole, kde jsi? Dáš, protože já jsem v piči, vole. Nerv. Já jsem mu ale měl. No prdele. To je, má to ta štětka, dobré. Pomohu. Jo. Si to přehazujou, vole, to je dobrý. Fuck yeah. Bitch. Běž power panit. Jde se na to kombo. Teď. Fuck. Pojď sem, tak. Kousek. Fuck. Ne! Pojď sem. Nedaj mu to! Nedaj mu to, ty sučina! Ne! Nemusíme vyhrát, nebudem znova, vole. Jo. Do piči. Faggots. Oh, sorry. Na do piče. Počkej, zoberem to. Bacha. Na kurva. No, už je tam skoro. Počkej, já jí dorazím. Malem jsem sám spadl. Ty vole. Jolo. Zaraz vygraj, prosím. Prosím. Lisandra, prosím tě. Bude to v závažíčko. Bez tak. No, teď ona spadne. Tak, ještě ho. Ocasa. Počkej, ty oslí píča. No, teď jsi velký, teď máš sílu. Dík, jak on tam stojí. Mačkej to! Ty vole. Jo. Buri. Mačkej to. Ty vole, buri. Já mám trefu jak chci, vej. Skoro. Slej ty zmrde. Já nemám energiu, vole. Posílám energiu. Pojeb má buri. Mačkej to, yes. Tak to byl skill jak prase, vole. Ty kokos. Tak jdem bedinky ještě. Ah, ty vole, trojí vin. Aj největší kemr jsem vykašlal dneska.
je humus, ale. Piju vodu z kohoutku a chutná to jak voda z hajzlu, ty vole. To je humus. Víte? Delicious! To je z Valmezu, to je z Dezy. To je těžká voda, ty vole, bez tak. Vidíte těžkou vodu, vole? Musí do Havírova, do Havířova. Aha. Já i tohle jsou, čistý. Jsou čistý. Čistý dezinfikovaný vzduch, vole. Ty vole, chuj. Aha, já jsem nahoře, vole. Uníš, tětko. Teď určitě bude slyšet ty vole mikrofonu můj mobil. Jo, je slyšet, no. Shit, nechte mě něco vzít, do prdele s něma. To nemůžu potáhat vůbec, už. Tahám bury, ber to bury. Můj Fradek. Pomoc. Kurva. Fuck. Bury. Beru ten, vezmi ho. Dobré. Já jsem měl víc políček. No. Uči. Tahám, bury. Bury, tahaj to! Ale tož tak to bury! Mi nechce vzít ani krabičku. Dobré, mám 20. Ty kurvo. Ty vole. Mám 110, to musím potahat, vole. Fuck yeah. To vedeme o 70, to je celkem dost. Jo. Yeah. Yeah! Yeah, nigga! 2, 1, go! Huh. Ty vole. Fuck. Oh, ta je moje, ta je moje. Fuck yeah. Vezmu ji radši. Oh, sorry. Dobre. Sorry, bury! Uni! Oh, fuck yeah. Sorry. To je moje, to je moje. Laka. Low class. Tětka posraná, bo. Au! Já ji vezmu. Yes, jsem ti pomohl. Nijed. Fuck yeah. Vem to, bury, prosím! Ah, fuck. Mi zas odbarvil ten šůr, šůda, vole. Myslím, že jsme potáhali zase. Jo. Easy. Easy. Go! Tohle bury. Vem si ju. Jo? Já si vezmu tady ty bodky. Víš, tam je ta jedna. 22, kámo, jde. Fuck. Hahaha. Potřebuju, tam je, yeah. 16. Ta opica má jenom 9, vole. To jsi zarval, nebo jsem něco slyšel v té hře? To bylo v té hře. Yes. Budu se tak aspoň tvářit, jako jo. Jasně, easy. Bez tu bury Franek prostě. Defuju, běž. Tak já, no si vezmi. Vezmi ho. Tahám úplně easy. Chytej.
To možná stihnu vzít, ne, nestihnu. Oh, tak jí obejdí čtyřikrát tu krabici jako kokos. Jo, že vole. Fuck. Já to nevezmu, ale potahali jsme. Já. Nejlepší smích v té hře. Počkej, to už stačí 20 minut, to ukončím, uložím si svůj zvuk a pak můžem další.